Ahojte, já vás vítám po několika dlouhých letech u pokračování mého Minecraftího příběhu. A proč to tak dlouho nebylo? Protože prostě Minecraft nemůžete hrát vždycky a právě tenhle rok je ten nejlepší čas se k němu vrátit. Takže si vytvoříme svět, který si můžete vytvořit i vy. A čekáme. Minecraft je plný novinek a já jsem opravdu zvědavej, co tam potkáme, co tam zažijeme a jaký příběh nám tahle hra napíše. To vypadá trošku líp, než jak si to pamatuju. Vím, že tenkrát jsem to hrál na bramboře, ale sice teď mám řepu, ale ta řepa je hodně výkonná, když to dělá až takovouhle hezkou grafiku. Každopádně, čím začneme? Asi klasikou, dřevo, protože ze dřeva můžete vyrobit strašně moc věcí. Třeba dřevo. Vidíte to sluníčko? Vidíte, jak prosvítá? To je úplně jak v reálném životě. Já už nechci žít reálně, já chci prostě být v téhletý hře, protože na tuhle hru mám ty nejhezčí vzpomínky, ať už to byly songy o téhle hře, ať už to byly různý tipy, vtipy. Tohle je prostě něco, co definuje naše dětství. Moje, vaše, moje už ne, mě už tenkrát bylo přes 40, ale každopádně tohle je vzpomínková hra a proto si ji chci užít. Tak uvidíme, kolik dřeva budeme potřebovat, protože, jak vidíte, mám i svůj legendární skin s 23. Takže opravdu se nic nezměnilo, je to pořád ten starý dobrý Minecraft. No, máme nějaký tyčky a z těch tyček si můžeme udělat dřevěný krumpáč. Já vím, je to ostuda, dřevěná lopata taky, ale prostě nemáme nic jiného, musíme dřevo. Takže nakuteme nějaké zeminy, ano, jsou to zeminy, zkusíme jít do hloubky. Opravdu se mi to líbí, baví mě to a doufám, že i vy máte občas tu nostalgickou chvíli a začnete prostě kopat. Nemyslím teď kopat třeba do spolužáků nebo do mamky, protože vám nedovolila hrát po 10. hodině, ale prostě kopat do té země a různě si tam nacházet tyhle ty kostičky. No, my zkusíme prozkoumat podzemí. Půjdeme někam hluboko, opravdu hodně hluboko, kam by se ne každý odvážil. Tak nepůjdeme tak hluboko. Každopádně, potřebujeme nějaký materiál a to je základ každé nové hry. Materiál. Možná ještě materiál. No, a teď už si konečně můžeme udělat aspoň kamenné nářadí, které vydrží trošku víc než to dřevěné. I meč máme, takže pokud přijde tma a ona přijde, tak se dokážeme těm potvorám ubránit. No, jak vidíte, jde mi to, takže nejsem žádný amatér a i ta moje pauza, která mezi tím byla, tak není znát. No. Někdy je to nuda, no. Tak uděláme střih, jo? No a teď jste mě přichytali u něčeho opravdu nepěkného, protože si to rozdávám s ovcema a zabijím je. Chci jejich masíčko, jejich vlnu, chci je vlastnit všechny, takže mě nedělá problém tyhle ty krásné ovečky úplně zabít celou jejich rodinu. Tady je třeba mamka. Trošku ale bojovala. Tady jsou její děti. Taky mrtvej syn. No. No a tamhle jsou ještě další, ale ty asi necháme, protože přeci jen měl by někdo zůstat. Jak vidíte, ta voda vypadá opravdu hezky. Přijde mi skoro jako pravá voda. Ale není to pravá voda, tohle je hra.
Vidíte ty odlesky? To je prostě, když hrajete na řepě, tak vidíte, jaký to je. No, já si to zadělám, protože já mám vždycky jako blbej pocit, když někde jdu a je tam nějaká díra. Jo, já se strašně vyrovnávám s dírama, protože co kdyby tam někdo spadl, co kdyby tam někomu třeba spadla brambora nebo řepa, co s tím tak uděláme. No, stejně tak nesnáším prostě trávu, jo, jako možná ji kouříte, možná si vaše babička tím maže nohy, ale prostě já trávu nemám rád a proto ji takhle vždycky jako zkosím a zkusím a si v tomhle prostředí udělat můj baráček. Pokud si pamatujete, tak v té původní hře, kterou jsem hrál, tyjo, kolik to bylo rok, 2013, 12, 14, fakt teď nevím, každopádně zkusím udělat přesnou repliku toho mého legendárního baráčku, takže pokud znáte moje původní fanpleje těch 10 dílů, tak vám tenhle díl a tenhle baráček bude hodně povědomý. Jak vidíte, jsou tady i stíny. Vidíte, jak tam prostě kutám? No, ale nemůžu to naměřit, aby to prostě vycházelo. Ja. Tak, tady budou dveře. A doděláme to. Ale proč sem přišly ty ovce? Tyjo, jako nevím, jestli čekají, že budou se mnou bydlet. Já fakt nechci spat v posteli s nějakou tady ovcí a ještě ze dvěma. Víte, jak jsou ovce špinavý, nečistý, jak mají mezi kopítkama prostě hnus. Fuj. No, každopádně ten domeček je taková jako klasika. Není to nic originálního, ale pro potřeby tohohle videa a hlavně pro přežití, protože já tam mám hardcore mod a to je vždycky jako riziko, protože vy něco děláte a najednou přijde creeper nebo enderman vám jde ukrást peněženku a co pak? Nic, to prostě přijde a vy budete umírat v bolestech. No, uděláme si pec, protože budeme muset péct minimálně něco, třeba tyhle ty bambusáky. Je to bambu? Ne, to nevím. No, každopádně jsem rád, že tady mám ty ovečky, protože když se budu cítit sám a budu chtít nějakou přítelkyni, tak můžu tady mezi ovečkama zalovit a uvidím, kterou oslním mnou a mýma blokama. No, a tamhle, jestli vidíte, tak tam byla chobotnička, nebo sepie, nebo jak to nazvat. No, blíží se ke mně, nevím, jestli se chce mazlit, nebo rozmnožovat, každopádně já jdu radši pryč, protože v reálu se vody bojím, neumím plavat, tady jsem jako docela v pohodě, takže mi to problém nedělá. Ještě trochu dřeva a zase podívejte na to sluníčko, to je krása, pohledě, to je nádherný, úplně se mi z toho zvedá kostka. No, čím víc dřeva budete v této hře mít, tím lépe, protože ze dřeva si můžete udělat úplně cokoliv. Skoro cokoliv. No, ladními skoky doskáčeme zase sem a dáme si něco píct. A co to bude? Bude to písek a dřevo a z toho nám vznikne co? Z toho nám vznikne sklo do tohodle baráčku. Dneska máme hezké počasí a krásně nám svítí, neprší a možná se ani té noci nedočkáme, což by bylo jako docela fajn. Ale myslím si, že než bude noc, tak stihneme tenhle baráček dostavět a zároveň asi i přežijeme. No, ne! Ty vole, co to je zase? Co to je? Já se nechci rozmnožovat, jdi pryč. Ach jo. Já nevím, jako člověk si tady postaví barák, ukáže, že má peníze a hnedka ho přijdou tam obtěžovat ovce. Jako, nevím.
No, to se mi třeba na té hře nelíbí, že mě tam obtěžujou ovce. Každopádně tam už je vidět trošku jako západ sluníčka, takže bychom se mohli té noci dočkat. Tady vedle je kaluž, nebo prostě voda, a tam si ráno můžu jít umýt vercajk, třeba lopatu a tak. Každopádně musím pospíšit, protože to sluníčko opravdu zapadá. A musím to teda doplnit těmi skly, které už v nějakém počtu mám. Proč tady čumíš? Proč tu čumíš? Jdi pryč, já ti k sobě nepustím. Si myslíš, že jako zahřívám postýlku pro tebe, jo? Každopádně já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, mějte se hezky a třeba zase někdy za pár let u Minecraftu. Naschledanou. Schválně, jestli lidi poznají, že jsem to nehrál já, protože já nemám řepu.